Ahoj lidi, vítám vás tady u tohle videa, já jsem Xero. Tohle to nebude recenze nebo komentovaný replay, jako jste ode mě zvyklí. Bude to spíše informační video a bude se to týkat mých streamů, takže prosím tohleto video dokoukejte do konce, je to docela důležitý video pro vás, hlavně informační, jak to dále bude s mými streamy. Pokud jste byli dneska 1. února u mě na streamu, kde jsem vlastně ukazoval 59.15, tak asi víte, jak se to zvrhlo, co se dělo v chatu a jak jsem z toho byl takový špatný. Tak jsem se po dlouhém rozhodování rozhodl, že se vrátím ke streamování na Twitch. Na Twitchi, možná někteří z vás ví, na Twitchi jsem streamování začínal, na Twitchi jsem streamoval přes 2 roky a vlastně v létě tohohle roku jsem se, respektive v létě minulého roku, roku 2018, jsem se přesunul na YouTube. YouTube je přece jen platforma primárně na videa a pro mě jakožto pro streamera nemá tolik funkcí, který Twitch má. Pro ty, kteří neví, co je Twitch, Twitch je platforma přímo určená pro streamery, je to přímo určený pro streamery, je tam lepší, jsou tam lepší funkce, streamy se tam dají pouštět v lepší kvalitě, je to celkově takový víc o komunitě. A právě já jsem se rozhodl, že moji tvorbu rozdělím zpátky, jako to bylo dřív. To znamená, bude můj YouTube kanál, kde budou prostě videa, recenze, nejspíš nějaký záznamy streamu a bude Twitch, kde budu streamovat. Takže bych vám teda chtěl říct s tímhle videem, že streamy na YouTube končí a budu se přesouvat sem právě na tuhletu platformu. Vlastně koukat se na moje streamy můžete, stačí, když si tady prostě na Twitchi, asi prostě víte, co je Twitch. Stačí, když si tam vytvoříte účet, vlastně si ani nemusíte vytvořit účet, abyste se mohli dívat na streamy, ale potřebujete účet, abyste mohli psát do chatu. Takže pokud chcete mě sledovat, nebo pokud chcete sledovat moje streamy, které budou kvalitnější, budou lepší, budou méně toxický, protože Twitch má tohleto prostě líp pošéfený, tak budu moc rád, když mi dáte follow tady na tom odkazu. Dole v popisu tohoto videa je přímo odkaz na můj Twitch, kam se prostě proklikem dostanete, můžete mi tam dát follow a budu moc rád, když mě budete právě na Twitchi sledovat. Je mi jasný, že na Twitchi nebude tolik diváků, nebudu mít 80, 100, 120 diváků jako na YouTube, bude to v rámci několika desítek, ale já budu na Twitchi spokojenější a vymyslím taky, protože je to tam, ta komunita tam je prostě uší, je to celkové rozhraní a prostředí je čistý jen pro streamery a prostě asi tak. Takže teda bych vám chtěl jenom říct, že všechny moje streamy od teď budou právě tadyhle na této platformě pod tímhletím linkem twitch.tv/xerogaveiasus. Budu moc rád, když mi dáte na Twitchi follow, jak už jsem říkal, aby vám neunikly streamy. A streamovat normálně budu, vím, že jsem dneska na streamu říkal, že si od streamu dám pauzu, ale to mě ty streamy asi až moc baví na to, abych je přestal dělat, fakt mě baví streamovat. Baví mě to upřímně víc, než dělat videa, protože ta interakce s váma je mnohem zajímavější, než jenom v komentářové sekci u každého videa. A tak to je asi všechno, co jsem vám tímhletím videem chtěl říct. Budu moc rád, když tohleto video nazdílíte třeba na nějaký vaše Discordy klanový, nebo klanový messengery, nebo všechno takovýhle podobného, aby právě co nejvíce lidí se dostalo k mým streamům právě tady na téhleté platformě. Nemusíte se ničeho bát, budou to furt ty stejný streamy, akorát v lepší kvalitě, bude to pro mě uživatelsky i pro vás uživatelsky mnohem příjemnější a prostě Twitch. Vy, co znáte Twitch, tak určitě chápete, proč se chci přesunout na Twitch. Tak jo, tohle je všechno pro tohle krátký informační video. Děkuji, že jste ho dokoukali do konce. Ještě jednou teda poprosím o follow tady na tenhle ten kanál, pokud chcete vidět moje streamy, což doufám, že jo, protože ty streamy jsou prostě fajn věc. Nebudu vás dále zdržovat, doufám, že se vám líbila komentovaná bitva s Tortoisem, prostě 8,5 je fakt hodně s 9. A to je asi všechno ode mě. Tak jo, mějte se moc pěkně. A vidíme se na Twitchi. Zatím ahoj.